opakování učiva strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. V těchto tabulkách budeme za neznámou A doplňovat 4, protože A se rovná 4. Takže A plus 9, to znamená, že místo toho A doplním 4, 4 plus 9 rovná se 13. 11 minus a, to znamená 11 minus 4, po doplnění 11 minus 4 rovná se 7. A plus 7, 4 plus 7 rovná se 11. 13 minus a, 13 minus 4 rovná se 9. Ve druhém sloupečku si to trošku stížíme. A se zde rovná 16. Já už to sem nebudu dopisovat a já jenom řeknu. A minus 8. Vy si představíte 16 minus 8 a řeknete výsledek. Takže to je 8. Takže v hlavě za A doplňujte 16. A plus 2. 18 a minus 9. 7 a plus 4. 20. Pro jistotu si to zkontrolujeme. Máme to dobře. No a vy se samostatně puste do dalšího sloupečku. Jestli si tam za neznámou budete doplňovat, dopisovat a výsledek bude správně, to vůbec nevadí. Nejlepší by už ovšem bylo, abyste to dokázali pěkně v hlavě vypočítat.